Dobrý letní podvečer, vážení přátelé. Máme zase pondělí a jsem tady opět s vámi. V první řadě máme dnes na programu, nebo mám dnes na programu, poslední čtení jmen, který přispěli do sbírky na postižené tornádem. Ten poslední termín byl 2.7. a došlo nějaké peníze a ještě nám říkali lidé, že pošlou peníze po svátcích, abychom to stačili přidat k té čerkové částce, až to tam v sobotu povezeme. Takže děkujeme všem jménem těch postižených. Vyjádřím se potom ještě k rodině, které, nebo ke dvou rodinám, které to dostanou. Takže v ten pátek poslali peníze Stanislav Kunc 1000 korun, Milan Kaláb 500, Janušovi 1500, Milan Vykoukal 500, Jitka Švestková 5000, bakalář Jiří Křížek 500, František Juza 1000, Miroslav Duka 1000, Hana Zabloudilová 2000, Jana Minaříková 1000, Michal Radosta 150, ten posílá několikrát, Richard Pleva 1000, Karel Štoskelmajer 1000, Václav Pícha 1500, Petr Podstavka 1000, Miloš ze Severu 1000, Oldřich Mužích 1000, Vyskupovi 1000, Ladislav Frelich 500, Miroslav Vorel 500, Michal Tvrzník 500, Magdalena Petr Boková 2000, Miroslav Vránek 500, Cíglerová 1000, Vladimír Mansfeld 500, Jan Minařík 300, Zora Procházková 500 a Alice Lesňáková 500. Dále bylo vybráno 2250 korun bez uvedený jména. I z penězi, které dali, které se rozhodlo Spolek Svobodného rádia, tak v současné době to je 170 tisíc korun. A rozhodli jsme se, protože to, a teďka se musím vyjádřit k tomu systému té sbírky. Toto nebyla veřejná sbírka, prosím. Toto byla sbírka uzavřené společnosti Rodiny Svobodného rádia. Na to jsou jiné podmínky. A tudíž musíme platit jako spolek 19% ze zisku, ať už to dáme na cokoliv. Spolek Svobodného rádia se rozhodl, že z těchto 170 tisíc korun, že jsme to zarovnali, nebudeme strhávat těm postiženým žádných 19%. Těch 19% půjde na vrub Spolku Svobodného rádia. To znamená, že celá částka 170 tisíc korun bude převedena nebo odvezena v hotovosti příští sobotu nebo tuto sobotu do Mikulčic. A teď k té adresátům. Dostali jsme informaci, že jak jsme měli původně vybranou paní samoživitelku, tak ta, že už dostala hodně finančních podpory, ta byla z Hodonína, ale v těch Mikulčicích jsou dvě rodiny. Je to rodina s dětmi a potom jejich rodiče. Obě dvě tyto rodiny měly baráčky a obě dvě tyto rodiny byly těžce postiženy tornádem natolik, že když Soňa Zikmundová s tou postiženou mladší paní hovořila, tak tady s pláčem říkala, že se právě dívají, jak jim bourají barák. A barák jejich nebo rodičů, nevím, jestli paní anebo pána, to nevím, tak to zbourali den předtím. Takže tyto rodiny, a ještě tam říkala ta paní, že nemají nic, než to, co měli na sobě, když z toho hroutícího se domu po tornádu utíkali. Takže těmto dvěma rodinám přispějeme částkou 170 tisíc korun. Tak a teďka bych se chtěl ještě vrátit k té, ne vrátit, ale k té druhé. Hodláme vypsat veřejnou sbírku podle jiných pravidel,
na podporu Ivana Kratochvíla. Prosím, neposílejte na náš účet žádné peníze na podporu obhajoby Ivana Kratochvíla. My musíme dodržet zákonný postup. Za prvé, veřejnou sbírku, a ta bude veřejná, tak veřejnou sbírku lze udělat spolek. Pouze spolek, nikoliv soukromá osoba. A pouze na odsouhlasení příslušného odboru krajského úřadu, kam se musí nahlásit veškeré náležitosti. Číslo účtu, banka, jméno a název spolku, ten spolek musí uvést svoji činnost, to znamená předmět činnosti spolku, tak jak to má podvolené ministerstvem vnitra. Musí uvést důvod, na který tu veřejnou sbírku vypisuje, a musí uvést systém předání a komu se to bude předávat, protože i na to jsou předpisy. Když se toto všechno vyřídí, nemůžeme vypsat veřejnou sbírku na podporu Ivana Kratochvíla. Dneska jsme spolu s Ivanem hovořili, zastaví se tenhle ten týden tady, doladíme to všechno a bude to včas oznámeno. Tato veřejná sbírka na podporu Ivana Kratochvíla nebude tak krátká, jako byla na Tornádo, protože tam potřeba ty peníze i hned. Bude to dlouhodobá sbírka a jsme předběžně domluveni s firmou, právní firmou zastupující Ivana Kratochvíla, že postupně budeme vždycky žádat tu firmu, aby nám poslala fakturu na částku, kterou budeme do té doby mít vybranou. Bude to na speciální účet a všechny podrobnosti budou řečeny, ale říkám, je to velmi a velmi složité, protože, jak známo, stát se do všeho strašně rád montuje a strašně rád diriguje i dobročinnost. A já jsem s hrůzou si přečetl, že 350 postižených rodin, tak je na ně exekuce a exekutoři jim chtějí sebrat i finance, které jim poslali lidi jako dobročinné dary. I to jim chtějí sebrat. Je to neskutečné svinstvo a vůbec se nedivím a budu já apelovat na SPD, které to má v podstatě v programu, aby se změnily podmínky exekucí na ty, z těch vyděračských, které jsou teď nastaveny, na takové, jaké jsou běžné a platné po celé kultivované Evropě. Takže prosím vás, to jenom v té sbírce neposílejte, protože ti nám, kdybyste nám na Ivana posílali už teď peníze na náš účet, měli bychom s tím jenom účetní problémy a účetní nám říkala, abychom to zatím zarazili. To je jedna věc. A druhá věc, ten proces s Ivanem bude opravdu zadlouho, takže tady není žádný spěch. Na rozdíl od toho tornáda. Tak to bylo jenom k tomuto. Dále jste se mě hodně ptali na to, jak to vlastně je, protože vás zaujalo a píšete mi hodně mailů osud Ivana Kratochvíla. Takže ano, Ivan Kratochvílu byl spolu s dalším předsednictvím Aliance národních sil vyloučen. A já vám k tomu přečtu z Facebooku, co mi poslala jedna naše posluchačka, protože já to nesleduju. A pak jsem, zaprvé jste mi psali tweet, kdo posloucháte Svobodný vysílač, že tam na mě paní Vítová nadávala a zvracela de facto. Já jsem tenkrát pouze řekl, že vybírali peníze na Ivana Kratochvíla. Bylo tam řečeno na Ivana Kratochvíla jako svého místopředsedu. A já jsem tehdy pouze prohlásil a zjistil jsem si, že nemůže politická strana vybírat peníze na dobročinné účely jakékoliv na svém transparentním účtu, že tento účet je použitelný velmi přísnými pravidly stanovenými ministerstvem, vládou, zákony a nemůže vybírat na
jako dobročinné účely. Proto se do mě pustil tehdejší ještě místopředseda prostým způsobem Karel Hais. Uvedl tam vymyšlený mail, který já můžu dokázat, že jsem nikdy nepsal, protože všechny maily, veškerou moji korespondenci mám uloženou za celá ta léta a nakonec se ukázalo, že jsem neřekl nic jiného než pravdu. Protože dopadlo to tak, že si to zjistila paní Vítová, která má, co se týče legislativy, velké mezery. A proto se dohodla se spolkem, protože dobročinné sbírky může provádět pouze spolek, nikoli politická strana nebo jednotlivec, ale pouze právnická osoba, tedy spolek. Takže se domluvili se spolkem Zemdom, to je spolek zemské domobrany, která byla zrušena, ale spolek může existovat. A tam mu přeposlali 45 tisíc korun, které jste tam naposílali vy, posluchači Svobodného rádia, na mou výzvu. Protože tehdy jsem se domníval, když jsem dověděl se ty informace, bylo to narychlo. Byli jsme v šoku z osudu Ivana Kratochvíla, tak jsem se domníval, že to je legislativně správně. Až teprve na váš popud, paní Marie, která mi byla první, která mi tam řekla, že to je transparentní účet politické strany, tak jsem to v podstatě dával na pravou míru. Nicméně veškeré tyto peníze, bylo to celkem 45 tisíc korun, přišly na ten účet na podporu Ivana Kratochvíla. Ale paní Vítová převedla tyto peníze jako předsedkyně Aliance národních sil na spolek Zemdom a zároveň spolek musel podepsat darovací smlouvu na to, aby mohl vyplatit přijmout ty peníze a vyplatit je tomu konečnému adresátu. A teď si představte, že ačkoliv byla jejich vypsaná sbírka na Ivana Kratochvíla, ačkoliv jsem to takhle prezentoval, ačkoliv jste vyposílali peníze na podporu Ivana Kratochvíla celkem 45 tisíc korun, paní Vítová v darovací smlouvě si vymínila, že polovinu z toho přijde na podporu Ivana Kratochvíla a polovina z toho přijde na podporu pravoslavného kněze Hadravy. Ačkoliv, znova opakuji, na podporu Hadravy nikdo žádný apel nevydával. A já vám řeknu jednu věc, ať bych neměl, ale řeknu to. Ve vězení se pozná charakter člověka. Silný charakter se nezlomí. Slabý charakter, pozér, se podělá a začne si chránit kůži tím, že pomlouvá toho druhého, aby ze sebe tu vinu smyl eventuálně. A to je případ pana Hadravy. Já vím o tom, že byl s Ivanem na Donbase a jako pravoslavný kněz nesmí být opilý. Takže on musel abstinovat, což pro něj byla ohromná zátěž. A zhroutil se z abstinence na alkoholu. Ale u výslechu uvedl, že se tam zhroutil Ivan Kratochvíl, který nepije. Uvedli tam na Ivana další a další svinstva, nepravdy. A tomuto člověku paní Vítová posílá polovinu peněz, které jste poslali vy, naši posluchači. Vůbec ne příznivci Aliance národních sil, ty o tom nevěděli, ale vy, naši posluchači, na podporu čestného, správného a statečného chlapa Ivana Kratochvíla. A ona to dá člověku, který na Ivana Kratochvíla nazvracel. Nemůžu ani říkat, jaká svinstva. Tak, takže ona na mě nadávala, přitom jsem měl pravdu, když jsem to o tom účtu říkal. Jako vždy. Další věc. Víme, že Ivan Kratochvíl a další z předsednictva byli vyloučeni. Naše posluchačka Věra z Kutné Hory
mi poslala mail, kterým si korespondovala s Aliancí národních sil, když si stáhla tento text z jejich Facebooku, já ho přečtu. A potom řeknu fakta k tomuto textu. Tiskové sdělení ANS ze 6. celostátního shromáždění členů dne 3.7.2021. Vzhledem k blížícím se volbám a kvůli řádnému fungování ANS svolalo předsednictvo na základě stanov na žádost 5 klubů, krajských klubů Praha, Střední Čechy, Jižní Čechy, Vysočina a Liberec, 6. celostátní shromáždění členů ANS. 6. celostátní shromáždění ANS rozhodlo o vyloučení 3 dosavadních místopředsedů Karla Hajse, Vladimíra Prinkeho a Ivana Kratochvíla. Tito si sami domluvili kandidaturu na kandidáce KSČM, tedy konkurenční strany, a to bez jakékoliv dohody o spolupráci mezi ANS a KSČM. ANS však uzavřela dohodu o spolupráci s Národní demokracií a další hodlá uzavřít i s jiným politickým hnutím. Vyloučení místopředsedové hrubě porušili stanovy Aliance národních sil. Všem třem bylo ukončeno členství dle článku 14.1 a za závažné porušení stanov i dle článku 14.1b poškodili hnutí jednáním, jež je v rozporu s programem a zájmy hnutí a dobrými mravy, svým chováním na veřejnosti, způsobem výkonu své funkce v hnutí nebo veřejné funkce opakovaně a závažně ohrozil nebo poškodil dobré jméno a pověst hnutí. Z důvodu nabádání kandidátu ANS k nedodržování stanov, ignorování výzev předsednictva a krajských klubů a z důvodu nepravdivých vyjádření proti ANS a veřejných dehonestačních výroků vůči předsedkyni Vladimíře Vítové. Také bylo zrušeno členství několika moravským kandidátům ANS, krom jiného i z důvodu neoprávněné manipulaci s webem ANS, zrušením administrace oprávněným lidem, čímž prakticky odřízli ANS od správy a obsluhy webu a způsobili tak ANS škodu. Byla jim adresována předžalobní výzva. Nově zvolení místopředsedové. První místopředseda magistr Marek Adam, místopředseda volební manažer Václav Kuplík, místopředseda pro organizaci Jitka Entlichová, tečka, tady chybí tady tečka. Omluva ANS politickému hnutí Jednotní, politické straně Národní demokracie, spolku Srdcem pro vlast a některým dalším spolkům za nevhodné chování bývalých místopředsedů ANS při předvolebních jednáních. Předsednictvo Aliance národních sil a předsedové krajských klubů ANS se omlouvají politickým subjektům účastnícím se společných předvolebních konzultací za nevhodné jednání dnes již bývalých členů ANS. Jejich impertinentní chování bylo zřejmě motivováno účelovou snahou zavádět předvolební spolupráci do slepé uličky a rozbourat jednání o vzájemné dohodě. Aliance národních sil vyjadřuje nad chováním těchto jedinců upřímné politování. Tak a teď fakta a pravda. Já si to jenom hodím nahoru tady. Tak, k tomuto mám dopis, který jsem tady měl a už minulý týden a zatím jsem nedostal, až koncem minulého týdnu jsem dostal od jeho adresátů povolení ho zveřejnit. A protože jindy v pořadu to nelze, tak to je až dneska. Ale teď k tomu webu Aliance národních sil. Tady se píše, paní Vítová, že Karel Hajs, Vladimír Prinke, tomu je 84 let mimochodem, a Ivan Kratochvíl si sami domluvili kandidaturu na kandidáce KSČM. Vážení paní Vítová lže, až se jí od huby práší a ani poledne přitom nedrží. Protože, a je to doložitelné ze dvou stran, od za prvé Karla Hajse a za druhé od samotné strany KSČM, že
prvotní jednání s KSČM o eventuální volební spolupráci projednávala s představiteli a dokonce s předsedou Vojtěchem Filipem právě paní Vladimíra Vítová a místopředseda jako právník Karel Hais. Takže tito si sami domluvili kandidaturu na kandidáce, je lež. Paní Vítová se jednání zpočátku zúčastnila, ale protože měla nehorázné finanční podmínky, jednání se skončilo a bylo o něj odstoupeno. Přitom si pan Hais domluvil sám o sobě, to je pravda, a bude kandidovat na kandidátce KSČM, což mám potvrzeno přímo z KSČM. Není pravda, a je to lež, že by byl na kandidátce KSČM uveden Ivan Kratochvíl. Nikdy nepodepsal žádnou kandidaturu, nikde se neobjeví a nikde ani na to neusiloval. O pana Vladimíra Prinkeho o tom nevím nic. Takže tady jsou lži. Další lži jsou z toho, že jim bylo porušeno, že byli vyloučeni z porušení stanov. Tak, jestliže byli vyloučeni porušení stanov o spolupráci s konkurenční KSČM, tak by se měla vyloučit v první řadě paní Vítová sama, protože ona to iniciovala a ona ty první jednání vedla spolu s Karlem Haisem. Takže oni žádné stanovy neporušili v tomhle tom. Tak veřejně opakovaně a závažně ohrozil nebo poškodil dobré jméno pověznutí. Ivan Kratochvíl ho poškodil tím, že ho zatkli při vymýšleném obvinění. Mimochodem zatím je vyšetřován a není ani obviněn. Takže paní Vítová zřejmě vůbec nezná, co to je institut prezumpce neviny. A byl vyloučen ještě za svého 2,5měsíčního vazebního držení, takže se nemohl nějak vyjadřovat. Tak. Moravským kandidátům byl zrušeno členství z neoprávněné manipulace s webem. Vážení přátelé, moravští, tyto členové nějakého toho jejich spolku moravského, nesouhlasili s tím, aby jim tam psali žvásty lidi od paní Vítové do jejich krajského webu a chtěli si tam pouze uvádět vlastní informace takové, jaké ve skutečnosti jsou. To je to porušení tohohle webu. Tak a proto, že tam byla ta schůze a zvolili si místo předsedy. Ta celostátní schůze, a to je nejdůležitější fakt, a to je v rozporu se stanovami, byla bez toho, aby veškeré stávající vedení Aliance národních sil mimo předsedkyni paní Vítové by nebylo pozváno a nebylo přítomno. A to je v rozporu se zákonem, prosím. Ne se nějakými stanovami, ale se zákonem. Tak a teď vám přečtu dopis, který byl právě k těmhletěm schůzím. Za prvé byli vyloučeni ještě před tou schůzí. Tady vám jenom řeknu, kdy ten podle jejich vlastního webu, podívejte se, jak jsou hloupí, jo. Celostátní shromáždění členů dne 3.7.2021. A tady ten dopis o tom vyloučení už věděli, byl 27.6.2021. Takže oni byli ty předsedové a ty moravani vyloučeni před tím, nežli se vůbec ten celostátní shromáždění konalo. Takže to vyloučila paní Vítová sama a teprve následně si to nechala svými nohsledy potvrdit. Znova opakuji, dopis, který byl napsán 27.6. a byl tam odeslán mailem,
a vyjadřoval se ke schůzím předsednictva Aliance národních sil z 22. a 23. června 2021, takže nemohl žádný celostátní shromáždění v tu dobu vyloučit předsednictvo Aliance národních sil. To byla jenom vina samozřejmě práce paní Vítové. A následně urychleně svolala 3.7. teprve tu schůzi, kde si to nechala potvrdit. Takže sama se usvědčuje z nezákonností. Tak, dne čtu. Dne 27.6.2021 v Hranicích se sešla pracovní skupina Aliance národních sil ve složení, to nebudu číst, protože nemám, mám žádost, abych nejmenoval, a že se tady jednalo o následující situaci. Dne 23.6.2021, znova opakuji, dne 23.6.2021 jsme obdrželi zápis předsednictva Aliance národních sil a tak jsme se rozhodli k tomuto jednání a dokumentu vyjádřit. Ten zápis z jednání předsednictva Aliance národních sil ze 23.6. byl podepsán předsednictvem, které ještě nebylo zvolené, ale bylo zvolené až za týden nebo 10 dní. Takhle funguje paní Vítová. Vzhledem k tomu, že jsme nebyli informováni o konaném zasedání předsednictva, tak jsme se nemohli ani zdržet hlasování. Jednalo se o zasedání, které má za účel neoprávněně přečíslit vedení strany a změnit politický směr, který je obsahem politického programu Aliance národních sil. Oboje jednání, včetně kooptací některých straníků do vedení strany, jsou nelegální a nemravné. Proto všechny tyto kroky považujeme za neplatné. Naopak požadujeme navrácení kompetencí, které nám z výkonu místopředsedů náleží. Žádáme, abychom byli předsedkyní Vladimírou Vítovou informováni o probíhajících předvolebních jednáních s politickými subjekty a nadále, abychom byli s předstihem informováni o těchto jednáních. Ohledně výkladu bezúhonnosti si dovolíme citovat, protože ona původně vyloučila Ivana Kratochvíla, protože byl zavřený. Takže že není bezúhonný, když byl zavřený. Tak to totiž ona původně napsala. Takže to znova přečtu. Ohledně výkladu bezúhonnosti si dovolíme citovat výňatek správního názoru Terezy Pulgertové, který přesně vystihuje současnou situaci. Vyjádření bezúhonnosti ve stanovách je v jasném rozporu s oficiálně přijímaným právním názorem. Proto by se znění mělo co nejrychleji změnit. Institut prezumce neviny je důležitý zejména proto, že je považován za jeden z principů právního státu, který je velmi důležitý pro jeho fungování a rovné zacházení s občany. Prezumce neviny, právní domněnka, že každý, kdo je podezřelý, obviněný či obžalovaný, musí být považován za nevinného a stejně tak s ním musí být zacházeno. Platí tedy, že dokud není člověk odsouzený za trestný čin, to znamená není pravomocným odsuzujícím rozsudkem soudu vyslovena jeho vina, je nevinný. Důležitost této právní domněnky také dosvědčuje skutečnost, že je právně zakotvena například ve Všeobecné deklaraci lidských práv, v Úmluvě o ochraně lidských práv a základních svobod nebo v Listině základních práv a svobod. Problematika tohoto institutu nastává zejména v bodě, kdy se bavíme o tom, komu přísluší povinnost se touto domněnkou řídit. Jsou to pouze orgány činné v trestném řízení? Nebo orgány veřejné moci, stát, soukromé osoby či obecně široká veřejnost? Protože pokud by tato povinnost platila i například pro média, dochází zde ke kolici s právem na svobodné myšlení, svobodu přesvědčení, svobodu projevu a především s právem na informace. Zde je ale nutné podotknout, že v případě, kdy se médium rozhodne psát o člověku, který je podezřelý, má výhodu mnohem bohatšího slovníku na to, jak nepřímo vyjádřit jeho vinu. Tudíž není tak omezováno jako jurisdikce.
V rovině široké veřejnosti tak vlastně zastává roli soudce, protože člověk, o kterém do světa vypustí takové informace, je poté již nenávratně poškozen. A je také důležité si uvědomit, že je hluboce zasaženo jeho soukromí. A právě zde tedy dochází k dalšímu střetu, protože podle Listiny základních práv a svobod platí, cituji, každý má právo, aby byla zachována jeho lidská důstojnost, osobní čest, dobrá pověst a chráněno jeho jméno. Každý má právo na ochranu před neoprávněným zasahováním do soukromého a rodinného života. Každý má právo na ochranu před neoprávněným shromažďováním, zveřejňováním nebo jiným zneužíváním údajů o své osobě. Jako opak presumpce neviny se poměrně často uvádí pojem presumpce viny, který ale není právně nějak závazný a tudíž není v této problematice vůbec relevantní. Často je uváděn zejména ve spojitosti s politikou. Něco podobného jako presumpce viny je také zaváděno do systému autoritářských režimů. Stačí, aby vás někdo osočil či nařknul z trestného činu a hned musíte dokazovat, že jste nevinný. Což se zejména v případě, kdy je u moci autoritářský režim, dělá mnohem hůř, než někomu dokazovat jeho vinu. Proto bychom si měli zvláště principů, jako je presumpce neviny, velmi vážit. Zápisy z uvedených jednání jsou vyhotoveny, aniž by byly s členy předsednictva ANS předem projednány. Chybí tedy konsenzuální pracovní atmosféra, která může být vzhledem ke vzdálenostem získávána nebo získána projednáváním po telefonu, e-maily nebo Skypeu, a to se bohužel neděje. Vniká tím, bohužel, vnitrostranická konfrontační atmosféra, která narušuje zdravé a tvořivé pracovní prostředí. Protože jsme, předpokládám, vedeni všichni stejným zájmem, a to nekompromisním prosazováním programu ANS, měly by se všechny neschody a třeba i různé názory a neklidná situace projednat předem v předsednictvu Aliance národních sil. Současné předsednictvo ANS nemůže být kompetentní k rozhodování, protože nebylo vytvořeno v souladu se stanovami ANS. Nemá rozhodovací pravomoci a proto jsou také rozhodnutí přijatá tímto předsednictvem neplatná. Z obsahu zaslaných zápisů pak vyplývá, že v současné době tvoří předsednictvo pouze jeden člen předsednictva, a to jen předsedkyně paní Vladimíra Vítová. Není akceptovatelné, aby nebyly dodržovány stanovy ANS i k problémům vztahující se zákony, případně aby byly obcházeny. Nemáme žádný zájem znění stanov komplikovat, ale je nutné je podle aktuálních potřeb upřesnit a přitom dbát na jejich stručnost a srozumitelnost pro praktické uplatňování. Jako jednu z příčin současné neklidné situace vidíme nedostatečnou informovanost, a to jak v předsednictvu, tak i v členské základně. Kromě toho je nutné, aby důkazní argumenty a případné odvolávky na stanovy a jiné podklady byly jasně, přesně a výstižně formulovány. Účastníci tohoto shromáždění se jednohlasně dohodli, že vzniklou situaci budou řešit právní cestou a vyzývají Vladimíru Vítovou, předsedkyni ANS a nelegálně instalované členy předsednictva ANS, aby se zdrželi jakýchkoliv politických a právních kroků nebo aktivit do doby vyřešení vzniklé krize. A je tady podepsána celá řada bývalého předsednictva Aliance národních sil. Takže tady vidíme, jakým, když jsem tady ukazoval na ty rozpory v datech, tak tady vidíme, jak v podstatě autoritářsky si paní Vítová počíná v té straně. A já jenom prosím, tady mám ještě jeden mail a jenom co to najdu, tady jsem to... Jenom, ježiš, kde to tady mám? Ještě jeden mail, co se týče... Jo, tady už to mám. Je to od pána Aleše. A on tady píše, poslal mi video.
Takže se podíval na to video, protože se přidal před 2 měsíci do ANS a už je z toho zrozen. O jakýchsi žabomyších válkách jsem věděla, ty jsou všude, v každé politické straně, tak se s nimi nezabýval. To, co se tady stalo za poslední měsíc, je pro mě přímo šokem. V předvolebním boji, kdy je potřeba stabilita a nabírání nových lidí, je strana destabilizuje a aktivní lidi vylučuje. Tento postoj je pro mě nepřijatelný. Zpočátku jsem to vnímal tak, že jeden hází špinu na druhého a jedná se o malichernosti, jenže s obrovským dopadem, které vedlo k vylučování členů. A tak jsem se tím začal zabývat. Celý týden se hrabu doslova ve sračkách, abych se něco dozvěděl o pravdivosti argumentů. Dozvěděl jsem se, mohu říct si vše, od detailu založení ANS až do dneška a vytvořil si ucelený názor. ANS nebyla založena jako politická strana paní Vítovou, jak jsem se dlouhodobě mylně domýval, ale založili Karel Janko s několika dalšími lidmi, co si jako Národní frontu s cílem sjednotit politické vlastenecké strany. Následně se do vedení dostala paní Vítová. Žel původní odborníci a idealisté neměli dostatečná ramena a nebyli ochotni se handrkovat a postupně stanu opustili. Tady má pan Aleš mylné informace. Alianci národních sil založili 2 lidé, a to inženýr Karel Janko a Zbyněk Štěpán. Já jsem jim přitom pomáhal, protože jsem byl oběma požádán, abych jim s tím pomohl. Paní Vítová, oni neměli, ne že by neměli ramena se popasovat s tím. Zavedení Karla Janka měla Aliance národních sil předjednáno spolupráci 17 malých politických stran. 17. Jenomže potom přišel na Karla Janka velmi vážná nemoc. A nevědělo se, jak se vůbec takto dopadne. Velmi vážná. A tak se rozhodl, že tu stranu uspí takzvaně. Objevila se tam paní Vítová. A paní Vítové, byl jsem u toho osobně, a mám to svědecky, mi to potvrdí jak Karel Janko, tak Zbyněk Štěpán. Když se dohadovali, nebo když jsme se dohadovali, protože já jsem jim v tom pomáhal, i když jsem řekl, že nikdy do Aliance nebudu vstupovat, žádné politické strany vstupovat nebudu, tak se dohadovali o tom, že by si měli vybrat mezi sebou předsedu, to znamená charismatického vůdce, který by byl hlasem strany, takovým, že když by přišel, tak by všichni viděli, přišel jsem osobnost. Paní Vítová se tam vyskytovala taky, protože se tam přidala jako předsedkyně Československého mírového výboru a začala se tam spát do toho v podstatě vznikajícího předsednictva. A ona prohlásila, já jsem myslela, že budu předsedkyní já. Na to jí Zbyněk Štěpán odpověděl. My jsme tady hovořili o tom, že to musí být charismatická osobnost. A to vy nejste. Takže vy se předsedkyní stát nemůžete. Na to konto mám doklad, protože si všechno schovávám, doklad, mail paní Vítové, která uražená odstoupila z Aliance národních sil z důvodu, že se jí nezastala v jejím sporu s právníkem Naxerou. Mimochodem, pan Naxera měl hodně pravdy. A mimochodem, není pravda, že se jí Aliance nenapsala. Mám tady znova dokladovaný okamžitý dopis Karla Janka jako předsedy tehdejšího výkonného panu Naxerovi, kde se vůči tomu Aliance národních sil vymezuje. Ale jakmile se paní Vítová dozvěděla, že nebude předsedkyní, vystoupila z Aliance národních sil, ten mail mám k dispozici. A potom, když Karel Janko onemocněl, a znovu říkám, byla to ta nejhorší nemoc, naštěstí to porazil po operaci a naštěstí to porazil, tak se ozvala paní Vítová s tím, že by teda Alianci národních sil uchopila ona. Tak to řekla doslova, napsala. Napsala, ne řekla, napsala. Mailu, mám ho taky. Uchopila. Načež Karel Janko se Zbyňkem se dohodli, Štěpánem, a řekli, pokud zaplatíte veškeré náklady, které se do toho dali, protože se platilo logo, platila se poplatky za registraci a tak dále, tak proč ne?
Takže se udělala tato administrativní krok, vážení přátelé, a následující den po tomto kroku jsem se dočetl na internetu první zápis Aliance národních sil předsedkyně paní Vladimíra Vítová. Takže nikdy nikdo ze začátku paní Vítovou nezvolil, ona se samozvolila, sama jmenovala. Tak a teďka, vraťme se pospíše tady Aleš, vraťme se, že tam byli vylučováni, opustili Karel Janko, takže o tom jsem mluvil, Julek Šustr, toho neznám, Jaroslav Tichý. Jaroslav Tichý byl člověk, který tam přišel ještě za dob Karla Janka a byl to ekonom, byl to velice schopný člověk a potom, když Karel Janko odešel do nemocnice a vypadl z toho, tak pan Jaroslav Tichý byl se mnou ve styku telefonicky. A tady jsme měli malér s paní Vítovou opět, protože ona je holubice. A teďka to řeknu zprostě. Víte, co to znamená, když je někdo holubice? Kam sedne, to posere. A to je paní Vítová. A takže pan Tichý se divil, proč jsem udělal to, co jsem udělal, nebudu se o tom rozšiřovat. Když jsem mu to vysvětlil, tak řekl, že mě chápe, že by se zachoval stejně. Ale protože to byl velmi schopný člověk, tak jsem čekal, jak dlouho tam bude, než ho paní Vítová vyštve. Ona totiž nesnese vedle sebe nikoho, kdo je schopnější, chytřejší a kdo je opravdu osobnostnější nežli ona. Jaroslav Tichý také vypadl. A vypadli další, jak tady píše. Tady píše pan Aleš pravdu. Skoro mi to přijde, jako bychom se systematicky zbavovali členů a nechávali pouze kandidáty bez hlasovacího práva, a za chvíli jediným, kdo bude mít hlasovací právo, by tu mohla zůstat pouze paní Vítová. Ale to je jenom filozofická vsuvka. Tak dále píše. Problém okolo místopředsedů, kde byl pokus o odvolání celého vedení jedinou osobou. To znamená, že ona jediná osoba byla paní Vítová, která je chtěla odvolat. A to před tím sjezdem, jak jsme si řekli. Takže ono to je delší tedy a pán se tady rozčiluje, já to zkrátím, protože je to v podstatě řeč jenom o straně, která nemá vůbec žádný vliv. Tak chtěli tady vědět, nevrácení pozice místo předsedy bylo nemorální a že by se měla stana postavit za Ivana Kratochvíla, že tvrze obvinění Ivana Kratochvíla, že je na kandidáce komunistů, není pravdivé. Tato kandidátka byla stažena, to je zase omyl, Ivan Kratochvílu nikdy nepodepsal, dneska jsem se s ním o tom bavil, nikdy nepodepsal kandidaturu za KSČM. Tak, tady, nehledě na to, že s komunisty začala vyjednávat, a to je další, já to mám od strany Ivana Kratochvíla z pověření Karla Haise, tak to je další informace. Nehledě na to, že z komunistů začala vyjednávat již v minulém roce přímo paní Vítová s panem Haisem. A následně tato aktivita byla předána panu Haisovi a on prostě odvedl svoji práci. Jenže v průběhu toho do toho stoupilo Otevřeme Česko s návrhem kandidáty s finančním dopadem. Aha, takže vůbec nešlo, píše pan Aleš, o Prinkeho, Haise a komunisty, ale šlo čistě o prachy. Já plně chápu, že peníze jsou důležité, bez diskuze, ale že by uměl panu Haisovi vytknout mnohem víc věcí, o kterých si myslím, že jsou závažnější než jeho kandidatura za ANS na kandidáce KSČM. A to je taky pravda. On, pan Hais, na té kandidáce, znova říkám, o panu Prinke nevím, ale Karel Hais je na kandidáce KSČM s poznámkou, že je člen Aliance národních sil. Tak. A píše tady dál fakta, jak je možné, že bylo svoláno celorepublikové shromáždění, kdy tři lidé ze čtyř zvedení nebyli o tomto ani informováni, ani na něj nebyli pozváni. Takzvaná. To znamená, paní Vítová si celorepublikové shromáždění svolala sama a bez těch, které chtěla vyhodit.
porušila stanovy. Dále porušila celkem, tady to popisuje, paní Vítová porušila celkem 19, to tady píše, prosím, člen Aliance národních sil. Paní Vítová porušila bod 19 stanov ANS, porušila no, několik těch bodů stanov. Proto je celorepublikové shromáždění nelegitimní, jeho závěry jsou neplatné a nelze se jimi řídit. Tak a navíc, ještě tady jednu věc, úplně na závěr. Co je nové schnilého v ANS? Pokud paní Vítová opustí ANS, vrátí se do strany přibližně 30 lidí. Pokud paní Vítová opustí Alianci národních sil, ozvou se sponzoři. Tímto vyzývám paní Vítovou k dobrovolnému opuštění Aliance národních sil. Pokud tak neučiní o své vůli dobrovolně, vyzývám pana Hajze, Kratochvíla a Prinkeho, aby jako místopředsedové Aliance národních sil a nadpoloviční členové předsednictva ANS svolali legitimní celorepublikové shromáždění i s přítomností paní Vítové a dali do pořádku na tomto shromáždění vedení. Nechali hlasovat o odvolání paní Vítové, hlasovat o novém předsedovi a pokud by byl z jejich řad, tak o novém místopředsedovi. Píše náš posluchač Aleš. Takže vážení přátelé, tady vidíte, jak to funguje v takovýchhle malých stranách. A já vám řeknu ještě něco k tomu. Paní Vítová oslovila Volný blok. Nedohodli se, protože paní Vítová, a to mám zase od posluchačů, kteří jsou členové Volného bloku a jsou, řekl bych, jako tady ten pán náš posluchač Aleš, tak oni jsou, řeknu, spravedliví, nebo já nevím, jak bych to řekl. A ono to jednání skončilo, protože paní Vítová požadovala, aniž by do toho vložila korunu do té kampaně, aniž by do toho vložila invenci, aniž by do toho vložila energii, cokoliv, nic. Pouze chtěla dodat na každou kandidátku nějaké své lidi, předem vytipované, samozřejmě svoje, a chtěla polovinu státního příspěvku, který předpokládala, že Volný blok dostane. No samozřejmě, protože Volný blok už má dohodu pana Volného, paní Wolfové a pana Bojka, že si rozdělí peníze, případné peníze se státního příspěvku mezi sebe, no že paní Vítovou vyhnali. A tak se obrátila na jiné strany a jak jste slyšeli, tam, kde jí nabídli peníze. Takže, vážení přátelé, a tohle to se děje, prosím pěkně, tohle to se děje v pidi straně. V pidi straně, která neměla například v posledních volbách, to byly eurovolby, tak neměla měřit, tam bylo napsáno, že měli neměřitelné množství, 0,0,0,0,7. A vidíte, o co jim jde. O prachy ze státního příspěvku. Proto tyhle ty malé strany, které se nevím proč nazývají vlastenecké, dělají takováto svinstva, protože například já osobně nemám rád pana Hajse a nikdy bych s ním na kafe nešel. Lhal, nešel bych s ním na kafe. Ale jestliže ona s ním byla na jednání s komunisty, tak ho pověřila jako místopředsedu, aby to jednání dotáhl do konce, tak on přesně, jak to tam psal pan Aleš, přesně udělal svou práci. A teď ho za to vyhazuje. No, protože se jim zřejmě nelíbilo to, co se děje. Podívejme se, jak to dopadlo s těmi penězi. Všichni naši posluchači posílali peníze na podporu Ivana Kratochvíla. O Hadrevovi jsem neřekl jediný slovo, aby ho byl podpořený. A přesto si paní Vítová rozhodla, jak může, prosím vás, další věc, pokud ve stanovách není vyloženě explicitně napsáno, že ze stranickou pokladnou smí nakládat pouze a jen paní předsedkyně, tak podle stanov, které tam musí mít, musí být, a to je ze zákona, prosím,
ze zákona. Jinak by nedostali licenci od ministerstva vnitra. Pokladník. A tam by měli být, kdo je oprávněn nakládat s těmi penězi. Ze stranické pokladny. Vím, že nikdy, nikdy to nesmí být jenom předseda strany. Vždycky, a to je i ve parlamentních stranách, vždycky tam je nutné 5 až 7 podpisů různých činovníků té strany z předsednictva a k tomu určených, aby nemohl někdo svévolně nakládat se stranickými penězi. Paní Vítová, já bych pochyboval, a jestli nás poslouchají členové Aliance národních sil a to nové předsednictvo, ať se mi ozvou na mail, je na našich stránkách, jestli oni rozhodovali o tom, že peníze, které jsem jim sehnal oslovením našich voličů, kamarádů a přátel Ivana Kratochvíla, tak jestli oni věděli o tom, že se rozdělí na 2 půlky a dá se taky ty peníze člověku, o kterém jsem vůbec nehovořil. A ti lidé tam psali obhajoba Kratochvíla. Oni psali někdy jenom obhajoba. Ale další věc, nesmí žádný předseda své volně rozhodovat o těch penězích. A ona rozhoduje. Zkrátka, tato strana by se měla za naprosté nedodržování stranov předsedkyní této ženy zbavit. A možná, že by měla větší úspěch. Zavedení paní Vítové, jak to tam píše Aleš Kejval, nikdy nebude významnou stranou. Vždycky to bude pidi strana, myš, která řvala. Čím víc jsou v podstatě neškodní, čím míň hlasů voličských mají, tím víc jsou slyšet, tím víc se prezentuje jejich absolutní vedení, teda paní předsedkyně. Já nevím, možná, že už nějaký ten celostranický sjezd zvolil předsedkyní, ale vím, že poprvé se zvolila sama. Tak, no ono tam taky víc členů nebylo tehdy. Takže vážení přátelé, já se znova omlouvám vždycky, když se mě někdo dotkne, no tak říkám, jak to fakt je. Tady mi píše Eliška, abych se nerozčiloval, ale já se nerozčiluju. Vůbec ne. Víte, tady já to přečtu, co mi napsala naše posluchačka Eliška. Zdravím, Elišku. Krásný jméno. Pane, hezký večer přeji. Pane kapelé, nerozčilujte se, prosím. Ta sprostá muslimská megera Vítová za to nestojí. Nepřipadá vám to jako další z připravovaných akcí na rozklad vlasteneckých sil, podobně jako to bylo v Úsvitu v případě Černocha a nyní v SPD ze strany Volného? Takoví lidé jsou od počátku do vlasteneckých uskupení infiltrováni, aby ve správný čas hnutí či spolek přebrali nebo rozložili a poslali do konkurzu. Dá se proti tomu při zakládání takové organizace dopředu bránit, aby se škodná včas vychytala a utopila v sudu jako krysy? Pěkný večer přeji, Eliška. Co ještě, jestli se vrátili po roce? Jo, viděli jsme tady ještě mámu, čekáme, kdy se objeví mladý, paní Eliško. Ona se zase vrátila, potvora. Už jsme ji zase se Soňou, když bylo hezky teďka před tím ochlazením, tak jsme ji viděli. No a takže jsem tam něco rozhodil na zem, nějaký to žrádlo. To víte, ona v loni chodila touhle dobou užírat Kocourovi, ale Kocour nám koncem léta loňského roku umřel. Už byl starý. Takže teďka tady to krmení nemá, ale já ji tam občas něco takhle vždycky nasypu a viděli jsme ji tady už. Takže jestli se dá bránit tomu ještě úplně na závěr, ano. Dá se bránit, proto tam ve většině politických stran nebo hnutí, tak většině jsou kontrolní orgány, smírčí komise, nebo jak se to nazve, kontrolní výbor, nevím, jak se to nazve, jak to je na každýho. A tento kontrolní orgán má právo nad předsedu i předsedu kontrolovat, aby dodržoval za prvé zákony této republiky, za druhé, aby dodržoval stanovy a za třetí, aby si stanovili kritéria, které by podobné lidi odhalovali. Ale, paní Eliško,
ze zkušenosti osobní to vím, že to je velmi těžké, protože ti lidé, kteří jsou tam infiltrovaní, tak oni jsou opravdu nezjistitelní. Oni si vybírají takové lidi, kteří nemají minulost. To znamená, že oni v minulosti nikde nepůsobili. Oni opravdu nemají minulost. Co se týče Volného, tam to bylo pochybení, protože stačilo jedno podívání se na internet a bylo vidět, že to je obchodník s chudobou. Já osobně bych obchodníka s chudobou na kandidátku a notabene na čelo nikdy nedal. Ale jinak je to velice a velice těžké. Ale jakmile se to potom projeví, jsou tam mechanismy, jak se jich rychle zbavit. A tady u toho, ano, málo kdo to ví, že paní Vítová se jmenovala Vladimíra Al-Málik a měla za manžela Iráčana. On teda už umřel, ale byl to bratr iráckého prezidenta. Takže měla vlastní letadlo, takže si žila na vysoké noze. Potom, když umřel, tak nechtěla nosit jméno Al-Málik, tak si vzala skvělého člověka, pana Víta. Já jsem se s ním dvakrát velmi dlouho bavil a opravdu jsem si s ním velmi hezky popovídal. Ovšem je to člověk, kterého ona, paní Vítová, přezírá. A bylo to jenom kvůli tomu, aby tam nebylo jméno Al-Málik. Paní Vítová potom byla dlouhá léta jako úřednice nebo jako v ústředním výkonném výboru sociální demokracie a znala se tam se všemi těmi představiteli sociální demokracie a pravděpodobně si odtamtud převzala tyto velkopanské manýry, protože v sociální demokracii po odchodu Miloše Zemana a nástupu Paroubka tak se to dělalo podobným způsobem, že diktátorsky, autoritářsky. Takže ano, a paní Vítová s tím Al-Málikem údajně má mít nějaké dítě, dneska už to bude dospělý člověk. A ještě jednu věc, že tam ten islám ní zůstal, tak já jsem ji tady ze začátku měl v rádiu, než jsem ji prohlédl a bavili jsme se taky o Mohamedovi a Koránu. A to už říkám úplně nakonec. A ona, a je to dohledatelné, prosím, v archivu, ona tady do veřejně, do éteru prohlásila, že není pravda, že Mohamed si vzal Ajšu a začal s ní pohlavně žít v 9 letech. Až 18 si ji vzal. Já jsem ji odkázal na Korán, protože jsem to četl. Já tady mám z výpisy z Koránu od Billa Warrena. Takže je vidět, že tím islámem je v podstatě načichlá. Tak to jsou fakta a já se omlouvám, že jsem celou hodinu mluvil. Teď si to vynahradíme, já si jdu 4 hodinky odpočinout a napít se, no a ještě na 9 jsem opět tady a budu se zabývat vašimi dotazy a připomínkami. Tak a máme po přestávce. Já jsem tady znova. A zapomněl jsem ještě říct, proč jsem celou minulou hodinu hovořil o ANS. Bylo to na podporu Ivana Kratochvíla, který byl skutečně, jak to psal pan Aleš, takovou hlavní morální autoritou celé Aliance národních sil. Podobně jako pan Jaroslav Tichý a obou dvou se paní Vítová zbavila. To byl důvod, proč jsem o tom hovořil. Jinak je to naprosto bezvýznamná strana. Tak a teď, vážení přátelé, nastal čas na vaše SMSky a na vaše telefonáty. Vemu první SMSku. Dobrý večer, pane Kapale. Mám na vás otázku. Budou také nelegální migranti povinně testování a očkování a následně budou smět cestovat jen s covid pasem? A nebo se ty covidové represe týkají jenom bílé rasy? Ptá se Gruber Bohumír z Brna. Pane Bohumíre, já jsem nikde se nedočetl o tom, že by ti migranti měli testy, nikde jsem nečetl o tom, že by se museli očkovat a také jsem nikde nečetl o tom, že by byli vybavováni nějakými covidovými pasy. Na ně to zkrátka neplatí.
Tak je, to je přesně ono. Oni z nich dělají Übermensch. A protože se teď jsem četl, že některé africké země, a teďka opravdu si nemůžu vzpomenout na to, která to byla, takže se jim tam rozjíždí ta mutace delta strašlivým způsobem, dokonce se rozjíždí na Bali, na ostrově Bali, že tam už zakázali turistům a já nevím, co ještě. Takže ono to působí i na ně samozřejmě, na ty migranty. No a my tady můžeme být tisíckrát diskriminováni a tisíckrát tady můžeme nosit povinně roušky a můžu vám říct, že jsem viděl v obchoďáku dva černochy a neměli respirátor, neměli roušku a nikdo si nedovolil, ani ochranka si jim nedovolila nic říct. Takhle to tady vypadá a jsem přesvědčen, že podobně to vypadá v celé Evropě. Bohužel, je to všechno jenom na nás, na evropské domorodce, bílé domorodce. Tak prosím Martina Kollera do archivu, díky, Pavel z Krnova. Pane Pavle, už jste mi to psal jednou a já jsem se ptal a Martin Koller v archivu je. Bylo mi řečeno, že v archivu je. Takže si zkuste restartovat, ale v archivu je. Tak. Vážený pane Vladimíre, údaru na účel pomoci je možný určitý daňový odpis. Pokud byste to mohli dát například ze zisku, tak pak daní darující. Když to je pro soukromou osobu 15%, těch 19%, když to dáváte právnické osobě. Ale nejsem účetní, přimlouvám se za radu s kvalifikovaným účetním. Snad i mezi posluchači takový jsou. Slušný stát by to samozřejmě osvobodil. Někdy vyjde lépe i zdanění u obdarovaného, který může uplatnit odpočet. Tam domluvit s příjemcem. Jirka z Pardubic. Pane Jiří, my máme účetní a my jsme to konzultovali, takže je to tak, jak jsme říkali. A protože my jsme se dohadovali a říkali jsme, že nechceme z té částky ponižovat tomu státu, že opravdu ta daň půjde na účet Svobodného rádia. Aby opravdu ta vybraná částka, včetně našeho příspěvku, byla ucelená a ještě ji dorovnáme, tak, aby to bylo tedy těch 170 tisíc a daň z toho budeme platit sami. A právě proto jsem hovořil, že nebudeme zatím vyhlašovat veřejnou sbírku, protože tohleto nebyl statut veřejné sbírky, až budeme mít veškeré informace z krajského úřadu a veškeré ty strašlivé administrativní úkony budou splněny, pak to teprve vyhlásím. Tak, mohu vám říct, ale zase na druhou stranu, že ti lidé, kteří jsou postiženi, tak teď to na ně teprve doléhá. Ze začátku to byl šok, to byl v podstatě adrenalin a teďka to na ně doléhá. A četl jsem, že čím dál tím víc potřebují pomoc psychologů a největší tragédie je, a to je strašlivý nedostatek tohoto státu, že asi u 350 postižených lidí je exekuce. A oni ti exekutoři budou chtít vymáhat i finanční pomoc, kterou jim lidi posílali, tak oni z jich by jim je nejradši ty peníze sebrali. Nevím, jak se zachová stát. Každopádně, ale myslím si, že v tomto případě by se stát měl nějakým způsobem postarat, aby se to nedělo. Tak další SMS-ka. Zdravím vás, pane Kapale. Tak to vysílání to má grády. Kam se na něj hrabe ČT s jejich produkcí? Skvělé. Moc vám děkuji a posluchačům, co děláte pro Ivánka. Co se týče těch exekucí, tak pochopil jsem to správně, že zadlužení lehkoživkové dostanou dary, které zabaví exekutor. Tak to se povedlo. Opět důkaz, že je nutné si osobně vybrat a neposílat na nějaké nadace. Peníze by měly dostávat vybraní jedinci charakterem bezchybným. Díky moc, Petr z Prahy. Pane Petře, a to jsme právě, tohleto jsme měli největší problém. Protože my samozřejmě bydlíme daleko od té Jižní Moravy a tak přes našeho spolupracovníka Lubomíra Ajmuta a přes příbuzné Soni Zikmundové jsme schánili zoufale
abychom náhodou nedali ten příspěvek, který jste vy naposílali, vy posluchači, abychom to nedali nějakým lehkoživkům, kteří si do své špatné situace, teď nemyslím o tom tajfunu nebo tornádu, ale myslím o těch exekucích, se tam dostali vlastní vinou. A proto to bylo o to obtížnější, no a nakonec se nám podařilo vybrat dvě slušné rodiny, které, v podstatě to jsou rodiče a děti, obě tyto rodiny měly baráčky a oba ty baráčky to odnesly nejhůř. A můžu vám říct, že když Soňa s tou paní, která ty peníze o nás, ta rodina dostane, je ta, tak to byla dcera těch starších, tak ta byla totálně vedle a říká, my nemáme vůbec nic. Nám zbylo to, co jsme měli na sobě. Je to něco strašlivého. Takže doufám, že... A byli to lidé, kteří byli pracovití, kteří byli slušní, kteří neměli exekuce a myslím si, že si to zaslouží. Samozřejmě o tom při předání peněz bude učiněn zápis, bude podepsán, to bude potom, bude ta pořízena fotodokumentace, kterou pověsíme na náš Facebook, abyste všichni viděli a bude tam jasně vidět na té obálce částka, která tam bude, aby bylo jasně vidět, že jsme předali naprosto všechno, co se vybralo. Takže opravdu byl to velký problém a těch lidí mi je hrozně líto, právě protože oni se celý život snažili, pak přijde takovéhle neštěstí a nemají nic. Tak, protože tady už žádné další SMSky nejsou, tak já se podívám do mailů, jestli tam něco nemáme k tomu. Tady mi píše Petr Bureš. Pane Kapale, nejste to vy, kdo paní Vítovou na Svobodném rádiu propagoval? K čemu člověk v dnešní době má věřit? Děláte opravdu dobrou práci. Petr Bureš, pane Bureši, když byl předsedou nebo zakládajícím členem Aliance národních sil Karel Janko a Zbyněk Štěpán, oba mý kamarádi, Karel Janko už několik desetiletí, přes 40 let, tak jsem propagoval tu myšlenku. Protože Karel Janko jako předseda malé strany, Česká strana národně socialistická, a Zbyněk Štěpán jako předseda strany, také malé strany Národní prosperita, věděli, byly to vlastenecké strany, věděli, že nemají šanci uspět, a tak Karel Janko přišel s nápadem, že v podstatě ty malé strany sjednotí pod takový domeček. A ukazoval mi to, on má rád ty malůvky, tak ukazoval mi to, že ta Aliance by byla taková střecha a do toho by bylo. On sám jednal ze 17 takovýma malýma stranama a protože to je člověk, znáte ho určitě všichni, pane Bureši, z našeho vysílání, tak to je člověk, který má velký vyjednávací schopnosti. A v té době, když se na mě obrátili, jestli bych jim nepomáhal s programem a se stanovami, tak samozřejmě, protože se to byli mý kamarádi, tak jsem řekl, že ano. A tak se tam objevila i paní Vítová, kterou jsem naprosto vůbec neznal. A ona projevila zájem, že by chtěla vystoupit v rádiu. A protože jsem se tehdy domníval, že to je člověk podobného ražení, jako jsou skvělí lidé, Karel Janko a Zbyněk Štěpán, tak jsem říkal, proč ne. A Karel Janko u mě vystupoval i jako Aliance národních sil. Zbyněk Štěpán do rádia nechtěl. To je velice skromný člověk. A tak jsem říkal, ano, paní Vítovou tady vemu do rádia. Ale byla tady asi třikrát a naposledy to bylo, když na ní zaútočil a musím říct, že v mnoha případech oprávněně právník na Ksera, tak to byl poslední pořad, který jsem v podstatě jí bránil v tom pořadu. No a pak se začaly dít věci.
Pak se začali dívat, že nás normálně podrážela. Karel Jankosi si, to bylo ještě předtím, než mu diagnostikovali tu nemoc, objednal si demonstraci a než ta se musí objednávat velice v předstihu, aby se tam nenacpal někdo jiný. A mezi tím mu diagnostikovali tu nemoc a on nevěděl, jak bude postupovat, než půjde na tu operaci. A tak prohlásil, že tu demonstraci zruší. Ale pak se dohodl s Jiřím Černohorským, že mu ji přenechá. On sice bude fungovat pořád jako zadavatel, jako pořadatel, ale tu organizaci okolo toho, aby udělal Jiří Černohorský, protože Karel Janko už v té době byl diagnostikován a neměl na to sebevenčí myšlenky. Já se vůbec nedivím na takovouhle nemoc, já bych z toho byl úplně. Nicméně do toho zase zasáhla paní Vítová a máme na to doklady, když oslovila pana Černohorského, aby tuto demonstraci uchvátil sám a udělal si ji sám. No a s tím, že tam Karel Janko vystupovat nebude. A Karel Janko nikdy panu Černohorskému neřekl, že tam nechce vystoupit. On řekl, že nemá síly na to, aby to organizačně zvládl všechno, protože to by měl před tou operací, ale chtěl tam přece jenom vystoupit, protože nevěděl, jak to operace opadne. Dopadlo to díky paní Vítové tak, že mu ten Jiří Černohorský nechtěl nechat vystoupit na jeho oznámené demonstraci zásluhou jednání paní Vítové. Takže ano, pane Bureši, já jsem zpočátku paní Vítovou prosazoval jako Alianci národních sil, jenomže, protože nejsme dogmatici, když jsem zjistil, co je to za člověka, když jsem zjistil, jakým způsobem nakládá s fakty, jakým způsobem manipuluje s lidmi, tak jsem od ní ruce dal pryč. A představte si, co byste dělal vy, kdyby vám někdo slíbil, že na určité datum budete mít docela významného hosta a pak by vám vaši posluchači, pane Bureši, psali, no jo, ale teď ten host je zároveň i někde jinde. To byla paní Vítová. Ona nechala předtočit na konkurenci s tím hostem pořad a dali ho ten samý den, jako vystupoval živě u nás. No tohleto, kdyby udělal někdo v České televizi, tak nebo ne, na Nově, nebo kdekoliv jinde, tak už si neškrtne. Jo. A takže jsme tu spolupráci s ní ukončili a už jsem se o ní přestal zajímat, protože byla pro mě nezajímavá. Jenomže ona potom začala dělat věci s lidmi, který jsou naši přátelé, no a takže jsme se k tomu vyjadřovali a za prvé a za druhé se do nás začala pouštět. Jo, takže kvůli tomu už u mě nebude a nikdy nebyla dlouho a nebude. Tak tady mi posílá Ivan Kratochvíl něco. Jo, tak to mi poslal už něco, co jsem tady čet, to je od toho Aleše. Tak takhle. Tak a teďka, vážení přátelé, my máme dnes svátek, státní svátek Cyrila a Metoděje. A já jsem se tady dočetl dneska na různých webech, že ten svátek v podstatě zničil naše původní slovanské náboženství. Mám tady, píše náš posluchač František. Dobrý den, pane kapale. Dnešní svátek neuznávám, protože byli předtím někde v Rusy a tam je vyhnali. Pak přišli k nám a probíhala násilná katolizace. Staří Slované ho měli i předtím. Není pravdou, že zavedli písmo. Slované ho měli i předtím a jenom ho tady, no, ošklivé slovo, zkazili. Tak prosím vás, tady
Není pravda, že v roce 1863 jsem, když jsem přišli věrozvěstové takzvaní Konstantin a Metoděj, protože Konstantin přijal jméno Cyril až na konci svého života jako představený kláštera, jinak celý život vystupoval pod jménem Konstantin, tak není pravda, že nám sem přinesli křesťanství v roce 1863. Bylo to tak, že v roce 1862 kníže Rastislav, který tady bojoval s pohanstvím, tak se obrátil nejdřív na západní křesťanstvo, tam neuspěl, tak se obrátil do Konstantinopole byzantskému, tedy pravoslavnému, pravoslavné církvi, a patriarcha a zároveň císař sem vyslal ty dva bratry Konstantina a Metoděje, a to proto, že oba uměli a studovali tu naši slovanskou českou řeč tehdy. Ale není pravda, že sem přinesli křesťanství. Křesťanství sem pronikalo už v 5. století především z Německa a ze západu, ale bylo, řekl bych, takové utlačované, protože tady většina těch vladyků a většina těch bohatých rodů vyznávala to pohanství. Takže tady právě už 200 let probíhal takový boj mezi pohanstvím a křesťanstvím. V podstatě to probíhalo až do roku 1000, by se dalo říct. A tady nebyla sjednocené písmo. To jsou, že jsme tedy křesťané, teda Slované, měli svoje písmo, to je už dneska zjištěné, měli ho ještě před Kristem. Protože Slovani, není pravda, to je taky jenom takové klišé, že jsme sem přišli někdy v 5. století, protože třeba archeolog a historik Jaroslav Bašta tvrdí, že Slovani by jsou autochtonní národ, to znamená, že tady byli od nepaměti, a potom kvůli ochlazení, které je takové to cyklické ochlazování, malá doba ledová se tomu říká, tak odešli na jih. Pak se sem vraceli okolo toho 5. století, když se tady zase oteplilo. A když se dostali do rozporů, do velkých rozporů s Římskou říší, protože už tehdy podporovali Hannibala. Tak no a byly to bojové. A od toho jsou tam třeba Boloňa, to je z názvu, kdy tam byly tyhle kmeny. No a oni sem přišli, ty dva věrozvěstové, právě proto, aby pomohli šířit křesťanství. A oni museli vymyslet, a tady bylo písmo, které bylo ale různorodé. Například Slovani od řeknu Karlových Var nerozuměli tomu, co psali Slovani třeba na Moravě. Takže oni sem přišli a utvořili jednotné písmo, utvořili hlaholici. A v podstatě oni tady byli takovým tím, řekl bych, průbojným typem, kdy začali kázat v češtině tehdejší, tak, aby tomu všichni lidé rozuměli. Protože do té doby i křesťané sloužili mše latinsky a běžní lidé latinsky neuměli. Takže není to tak, že byli někde na Rusy a že je vyhnali. Oni byli taky pravoslavní, takže v podstatě se tady tehdy bylo, to křesťanství nebylo ještě tak rozdělené striktně na pravoslaví a katolicismus. A takže o tom, že by je vyhnali z Rusy, nevím. Vím, že je potom vyháněli, vím, že byl Metoděj potom v jámě nějaké, tam ho trápili, Konstantina chtěli zabít a takovéhle věci, ale ne tady Slovaní u nás v Čechách, ale bude to právě na západě. Takže já si myslím, že vliv a důležitost Cyrila a Metoděje je v tom, že v podstatě sjednotili tehdejší Slovany na tom, aby poslouchali ty mše v českém jazyce, tedy v jazyce Slovanů. Jo, to se ještě nedalo říct o češtině, ale v jazyce Slovanů, aby tomu rozuměli. Takže asi to je spousta, pane Františku,
svátků, které já neuznávám. Například já naprosto neuznávám 8. květen, protože 8. května neskončila válka. Válka skončila 9. května a jenom naši podpindosníci západu se honem potom podvodu 89. museli přiklonit k západu. Ale opravdu 8. května byla podepsaná kapitulace Američanům, jenomže vítězem druhé světové války byla Rudá armáda a Sovětský svaz, takže ty zajaté generály přivezli 9. května a podepsalo se to 9. května a ta je právoplatná, protože umíte si představit, jak se podepíše smlouva, kdy Kováříček podepisuje něco místo Kováře. A podívejme se i na otevření druhé fronty, kdy čekali do svou druhou frontu až do té doby, než začali Rudá armáda, protože nemůžu říkat Rusové, to byli Sověti v té době, než začala Němce hnát. Kdyby bývali neotevřeli ve 44. srpnu druhou frontu a spozdili by se o půl roku, tak by byli Němci nahnaný do La Manche a Sověti by ovládali celou Evropu. Takže ten 8. května já neuznávám, ale dnešní svátek si myslím, že byl pro nás taky důležitý, už jenom proto, že potlačoval stále přetrvávající pohanství. A já jsem tady měl o pohanství a o církvích jsem tady měl pořád, určitě to najdete na archivu, už je to dost staré, kde jsem popisoval jednotlivé bohy a jednotlivé rituály pohanské a pohani v té době běžně používali, včetně tedy našich Čechů, běžně používali lidské i dětské oběti. A ať se nám to líbí, nebo já mám velké výhrady ke katolické církvi, ale lidské oběti z náboženských rituálních důvodů křesťané nikdy neprovozovali. Jinak, znova říkám, mám velké výhrady ke katolické církvi a jakmile dočtu knihu Jiřího Šifrina Bůh synergie, tak mám v plánu číst knihu z roku 1950 od německého spisovatele Deschnera a ta kniha se jmenuje S Bohem a fašisty. A tam se popisuje, co všechno dělal katolická církev ve spojení s nacismem a fašismem v Evropě. Přesně se to tam v té knize popisuje. A budu ji číst. Takže proto nemám. A ještě tam řeknu jednu zásadní věc. V celé té poměrně silné knize a pečlivě a podrobně posepisované, tak tam jsou vypsány i některé případy, takové šíleně moc případů kolaborace katolických kněží s nacisty a fašisty. Jsou tam případy neskutečného sebeobětování a statečnosti i katolických kněží, například na Slovensku podezřelá vesnice za Slovenského národního povstání, když bylo zlikvidované, podezřelá z podpory partizánů, tak nahnali, byla to malá vesnička, nahnali všechny lidi do toho, do stodoly, kde věděli, že je upálí a on tam k ním šel, s nimi šel katolický kněz. A ty Němci říkali, že ten kněz nemusí, že oni vědí, že ten partizánům nepomáhal. A on povídal, ať už bude osud mých oveček, mých farníků, jakýkoliv, mou povinností danou mi Bohem je, abych setrval s nimi. A šel tam do toho, do té stodoly a uhořel tam i s nimi. Tak to bylo na jedné straně, na druhé straně i papež, který velice podporoval organizaci Odessa, která v podstatě ukradla spojencům vysoké SSáky, důstojníky a schovávala je někde v Jižní Americe. Například Eichmanna nebo Mengeleho. Tak další dotaz tady mám. Tak se podíváme. Dobrý den. Ze strany muslimů v Evropě přeji křesťanům jen to, co oni provedli takzvaným pohanům. Nic víc, nic míň. Jiří.
No, to by byl pěkný masakr, pane Jiří. Protože víme o tom, oni pro ně pohani jsou všichni. My křesťani jsou kacíři a pohani byli třeba hinduisté, šintoisté, taoisté, ani vůbec ty východní náboženství, tak to byli pro ně taky pohani. Každý je pro ně pohan, kromě a podčlověk, kromě muslima. Takže to by byl pěkný masakr, kdyby jim křesťaní dělali to, co dělali oni křesťanům a dělají. Bohužel tady je největší problém v jedné věci. Evropa pod vedením Evropské komise a vůbec Evropské unie se rozhodla, že spáchá sebevraždu. A jednotlivé státy, členské státy Evropské unie, tak ty vedení těch států s nimi kolaboruje a zrazuje vlastní lid. A když se podíváme na současnou předvolební situaci, tak teď se sice Piráti snaží to všechno okecávat, protože jak vylezl ten program jejich a vylejzá, tak oni, co na nás chystají, no tak to by byl konec České republiky, konec soukromého vlastnictví, protože by nám tak zdanili všechno a oni teď tvrdí, že nebudou zvyšovat daně. Lžou, vážení, lžou. Stejně tak, jako lhal Babiš, když říká, že nebude zvyšovat daně a stejně je zvyšoval. Že se nebude zdražovat a zdražuje se. Takže zvyšuje spotřební daně. Piráti teďka, protože zjistili, že když se mezi veřejností dostalo všechno to, co chystají, tak že ztrácejí podporu, tak to všechno dementujou. Ale bez diskuze jsou to lidé, kteří chtějí větší integraci do Evropské unie. Co to znamená? Zničit národní státy a vytvořit takzvané evropské regiony, což znamená velký evropský superstát, který by poslouchal nikým nevolenou Evropskou komisi. To znamená 27 lidí, polobohů, by rozhodovalo, vážení, to, že Evropský parlament nemá zákonodárnou moc, ten jenom schvaluje. Takže 27 lidí, evropských komisařů, by diktátorsky řídilo 550 milionů lidí v Evropské unii. A toto podporují Piráti. Piráti podporují multikulturní složení obyvatel. To znamená, už sám to ujel jeden Pirát, Jan Karin, který to říkal, že bychom klidně tady uživili milion muslimů nebo migrantů, jak on řekl, migrantů. Takže podívejte se, co ty migranti dělají. Teďka v Rakousku, co dělají, co se stalo v Německu, v tom Würzburgu, jak tam ten muslimák si šel do krámu, do obchodáku, vybrat velký kuchyňský nůž, ta prodavačka v rámci multikulty korektnosti mu to snesla všechny možné nože, aby si vybral, tak on si vybral takový velký tanžírák a tím ji zabil. Na místě ji tam zabil. A zabil další dva lidi nebo tři lidi, já nevím. A teprve, když to viděli ostatní lidi, tedy Evropani, Němci, tak sundali batohy a těma batohama šli na něj a on je nemohl zapíchnout a někdo zavolal policii a ta ho střelila do nohy. Já jsem zvědav a on přitom nevolal Aláhu Akbar, ale džihád, džihád. Což je to tež. A já jsem přesvědčený o tom, že vážení, že bude označený za nemocného člověka namísto do vězení, že půjde za ním trojnásobnou nebo čtyřnásobnou vraždu, takže půjde do nějakého psychiatrické léčebny, kde se bude mít tak prase v žitě. A ještě mu tam bude chodit i mám. Tak, mám tady další dotaz, píše posluchač Zdeněk. Pane kapele, co říkáte na výroky té slepičky Němcové na adresu Miloše Zemana a snahy Senátu o zbavení jeho mandátu pod záminkou nesvéprávnosti? Můžete okomentovat nové preference a vedení? Ano, Piráti zdá se slavili den před večerem.
Bohužel dne všeho slábne i SPD 120%, pravděpodobný odliv ke Šlachtovi a Trikoloře. Zkuste něco, to mě vymyslet dřív, než bude později, musí přijat narazanci. Cílová páska se blíží. Děkuji, Zdeněk. Pane Zdeňku, uvědomte si za prvé jednu věc. Všechny ty agentury, které dělají ten výzkum veřejného mínění, mají zadání, protože jsou placení z rozpočtu, tak mají zadání snižovat SPD body. Já jsem dostal mail od jednoho pracovníka utajeného, teda on se, nemůžu říct jméno, který dělá v té agentuře Kantar, a už mu tohle to tak na nervy, že mi napsal, že ve skutečnosti se pohybují preference SPD mezi 16 až 18%. Ale je tam přísné zadání, že nesmí mít víc jak 11. A tak se to tam dává. A teď se podívejte, nesmíte věřit těm, je to zámi úmyslně. A teď se podívejte na výsledky posledních voleb v roce 2017. Těsně před volbami, dokud to ještě směli dělat, tak CVVM tam uvedla, že SPD má 5,8% preferencí. Nakonec měla téměř 11%. To znamená o polovinu více. A tak to je celou tu dobu. Protože SPD, všichni se SPD hrozně bojí. No a co se týče toho, těch Pirátů, ano, Piráti už tady jezdí po Evropě, pan Bartoš už tady chce ze sebe dělat státníka, ale v podstatě, vážení, všichni voliči Pirátů, uvědomte si, s čím šli Piráti do voleb před 4 lety? Puste nás na ně, my je vymeteme, my nebudeme takový papaláši, jako byli oni. A co dělají teď? Jsou ti samí papaláši. Ti samí, řekl bych, vyděrači státního rozpočtu, ještě horší, než byli ti před nimi. Vemte si třeba jenom opovrhovaný, já ho taky neměl rád, BM, ale on měl 7 poradců, primátor. Když tam byl ten Svoboda z ODS, po něm ten lékař, ten měl 12 poradců primátora placených. Pan Hřib jich má 31. A kdo dostává zakázky na IT služby? Kdo dostává zakázky na prezentaci města, to znamená Pirátů? Jen a jen kamarádi a Piráti. Oni totiž dělají přesně to, proti čemu před 4 lety nadávali. Chovají se jako nejhorší papaláši. A navíc, oni nemají sebemenší vzdělání na to, aby dokázali vést nejenom město, ale ani stranu, natož pak stát. A mají jeden jediný cíl. Přivést Českou republiku do područí superstátu Evropské unie, což je cíl Evropské unie, zrušit národní státy na takzvané regiony. Teď nedávno to jeden pirát říkal, že tady musí vzniknout ty regiony, aby byly soudržné a já nevím, co ještě. Co Piráti, teď jsem to četl, co Piráti prohlašují, stejně jako to prohlašuje paní Jourová nebo Čaputová. No je přece nemravné, aby jeden stát mohl vetovat rozhodnutí všech ostatních států. Hovořím o tom, že zatím platí u důležitých rozhodnutí takzvaná jednomyslnost. To znamená, že všechny členské státy musí hlasovat pro nějaké nařízení. Pokud by jeden stát hlasoval proti a je tady dohoda Poláků a Maďarů, že jakmile tam bude sankce proti jednomu z nich, to znamená proti Polákům nebo Maďarům, druhý stát to bude vetovat. A to se takové Jourové a Pirátům nelíbí a nelíbí se to i vedení Evropské unie, tedy Evropské komisi, a tak to chtějí zrušit, to znamená hlasování jednomyslné s právem veta, a chtějí zavést
hlasování prostou většinou. No samozřejmě, tím by V4, státy V4, do které už nemůžeme počítat, já bych řekl, že to je V2, to je Polsko a Maďarsko. Protože jak Česká republika, tak hlavně Slováci ty kolaborují, až se jim vodhu vypráší. Tak, aby zabránili těmto státům nepřijmout opatření, které by byly k jejich škodě. A to Piráti podporují. A ten debilní Pirát Kolaja prohlásil, no to je jako kdyby mohla třeba kraj Vysočina vetovat rozhodnutí parlamentu České republiky. Ale on si totiž plete pojmy s dojmy. Kraj Vysočina je součástí legitimního státu, uznaného veškerými mezinárodními organizacemi a v takovém případě nemůže jednotlivý kraj samozřejmě vetovat. Může přes své poslance proti tomu protestovat, hlasovat, všechno možné. Klasická politika. Evropská unie není s nikým uznaný stát. Vlajka Evropské unie je cár hadru, protože když neexistuje stát, neexistuje ani státní symbol. Nemůžete mít, to je to samé, jako kdyby se teďka udělali evropští zahrádkáři, udělali by si tam vlajku, evropskou vlajku, Sdružení evropských zahrádkářů a udělali by si tam vlajku třeba, já nevím, s kosou, když nechci říkat se srpem, aby to neevokovalo, s kosou, anebo já nevím, s konví zahradní. A kdo by tuto vlajku ne, takového spolku poničil, tak by byl trestán, tak jako se to děje s Evropskou unií. Stát Evropská unie neexistuje. To znamená, existují tady jednotlivé státní, národní státy a ty mají právo veta. Ale kraje jsou součástí oficiálního uznaného státu, takže pan Kolaja by si měl při svém příjmu věnovat 200 a koupit si učebnice prvního ročníku politologie, aby taky zjistil, o čem ta politika je a srovnával srovnatelné a nesrovnatelné. Takže, prosím vás, a teďka, co říká Němcová. Paní Němcová je neskutečně hloupá paní a nebudu říkat, jakým způsobem maturovala, to je všeobecně známý, protože takových rozhodnožek známe každý určitě ze svého okolí spoustu, ale ona se drží tak dlouho v politice jenom proto, že vždycky dělá a říká přesně to, co jí nakáže, ten její loutkovodič. No a teďka nakazuje, aby zvracela na Zemana. Tak a co se týče, takže je to úplně, jsou to úplně jenom takové nesmyslné řeči a já se opravdu je mi líto, že do senátních voleb chodí jenom ty skální voliči těch vlastizrádných stran a příznivci vlasteneckých stran senát ignorují jako protest. A potom máme takovéhle zrůdy, jako je Němcová v senátu, nebo jako je Vystrčil. Kdyby ti lidé chodili k volbám do senátu, vlastenci, a volili vlastence, no tak by ti lidé neměli šanci. Jenomže to je přesně ono. Oni protestují. No a co se týče na odvolání mandátu Zemana, víte, Zeman je, nemůže sice chodit, ale je chytřejší než většina těchto poskoků v Senátu. Já si toho nic nedělám, nepodaří se jim to. Tak, teď je mu telefon, dobrý večer. Dobrý večer. Haló? Ano, slyšíme se, povídejte. Dobrý večer, tady posluchačka Věra, severní Čechy. Zdravím vás, pane Kapal. Já jsem chtěla jenom malinkou záležitost. Jak tam byla řeč o tom, jestli migranti mají být nebo musí chodit na očkování nebo jsou testovaní a tak. Já jenom, že bylo ve zprávách, že vlastně migranti mají očkování zdarma a můžou se již na něj hlásit. To jenom tak jako, to mě taky samotnou trošku překvapilo, jak jsme střícní velice, velice z toho zdravotního pojištění. Jenom, že muslimové se nesmí nechat očkovat, jim to zakazuje Korán.
No jasně, no, ale my jim to jakoby umožňujeme. Když by jo chtěli, tak to mají zcela zdarma. Jenom tak. Ano, jasně, díky. No a můžu ještě maličko jenom tam s těm Pirátům a v té situaci, která snad nebude katastrofální po těch volbách, doufejme teda. Protože tady v severních Čechách to začíná, doufejme, že teda tady už nám v Ústí budeme mít demonstraci, co se týče toho Floyda Teplického. Hmm. Že už vlastně byla demonstrace i v Praze, takže je naplánovaná do Ústí nad Labem, takže uvidíme, v kolika ještě městech to tady všechno. V Praze nikdo nepřišel. Prosím? V Praze to uspořádali, ale nikdo tam nepřišel. No já jsem na to koukala, jak tam na Palackém náměstí, no. Že tam pár lidí v podstatě, no, nebylo to tak hrozný, jako, moc se jim to asi nedaří, ale rádi by chtěli, kdyby se jim to dařilo, no, ale moc se jim to nedaří, tak by se jim to dál nedařilo, pokud možno, a vůbec, aby neměli volební. Paní Věro, už máme počase tak rychle. Tak jo, dobrý, nic, děkuju takhle, já vám přeju krásný dny. A hlavně, ať to po těch volbách vypadá fakt pro naši republiku líp a líp. Přesně tak, díky. Naschle. Tak já tady mám poslední mail. Píše Karel. Ne se vším, ale naprostý souhlas s vámi ohledně Pirátů. Všimněte si také, že Piráti nyní nechtějí ilegální migraci. No samozřejmě, protože podle toho, co chce Angela Merkelová, než odejde, tak teď se v podstatě dělá ta opatření, že všichni budou legální. A to právě mělo být zakotveno už v Istanbulské úmluvě. Je to zakotveno v dalším těch, co nám sem chtějí nacpat, ty všelijaké pakty. A to je tak, jakmile se jednou migrant dostane na území Evropské unie, třeba do Řecka nebo kamkoliv jinam na území Evropské unie, tak už je tady legální, je jakoby občan Evropské unie, protože dostane ten azylový pas, že požádá o azyl, dostane azylový pas a může na ten azylový pas jako každý občan Evropské unie tady legálně pobývat. Takže oni, ti Piráti, vědí, že se tady dělá velice, velice tvrdošíně opatření, aby se ilegální migrace, a je to všechno ilegální migrace, aby se zlegalizovala. A proto oni mluví o ilegální migraci. Všichni ti migranti budou, pokud se to podaří, budou legální. Takže jsou v podstatě pro migraci všem s tím, se vším všudy. Tak vážení přátelé, to je už opravdu všechno. A já se s vámi loučím. No a víte, já mám rád moudrý lidi a mezi ty moudrý lidi patří každopádně Jan Werich. Já jsem měl tu čest se s ním jednou povídat. Byl jsem tam hodinu a půl a jako mladý kluk samozřejmě do smrti na to nezapomenu. A tak si pustíme Ezopa v podání Jana Wericha.